Tak Komutov má za sebou první euforické okamžiky a my se podíváme na to, co přinesl dnešní zápas z hlediska gólu. Tomáš Boleslav všechno začalo výborně. Třetí minuta Mikulí prostřela brankáře Řehoře. Chyba brankáře přinesla i gól na druhé straně. Lukáš Kendál vystřelil a hýbl se musel začervenat. Právě ve výkonu brankářů dnes byl velký rozdíl a také v tom, že Komutov byl daleko důraznější před soupeřovou brankou. Mladé Boleslavi se nedařilo pořádně dorážet, Komutov byl přece jen v tomto směru o něco lepší. Nádherná akce, nejkrásnější akce celého zápasu. Ve 12. minutě David Hruška našel na jižícího Davida Havíře a ten trefil přesně poloodkrytou hýblovou branku. Komutov přidal třetí gól ve druhé třetině. Bylo to v 31. minutě, kdy se Mladé Boleslavi nepodařilo dostat do středního pásma. Hruška se krásně uvolnil a backendovou střelou překonal brankáře Jaroslava Hýbla. Na 4-1 zvyšoval Komutov už ve třetí třetině. Přejovo nahození. Nabídku na teč využil Richard Diviš a Komutov ušel do třígolového vedení. Mladá Boleslav se pokusila ještě vzkřísit naději. Bylo to ve 49. minutě, kdy Baldwin jen tak zkusil otestovat pozornost brankáře Milana Řehoře a ten si také připsal druhý gol na svůj hrub. Aha, teď bylo vidět, že tam byla asi teč ruty, ale každopádně Řehoř dostal druhý gól, jenomže Mladá Boleslav už víc nepředvedla. Boleslav Komutov.